Ahoj, v dnešním videu si představíme přídavné vaky Vapor k nosným systémům značky Eberlestock. Série Vapor představuje další rozpracování myšlenky přídavných samostatných vaků k nosné platformě, nebo chcete-li nosnému systému, který je použitelný samostatně a vak je oddělitelný. Pokud by vám tato koncepce nedávala příliš smysl, myslím, že třeba zmínit, pro koho je tato sestava určená. Jsou to američtí lovci, kteří se pohybují v několik dní v kuse v divočině a potřebují mít batohový systém, který umožňuje měnit objem, měnit zatížení a mít zde pořád nějakou rezervu pro uložení úlovku. Rozhodně tohle to není náhrada za klasickou civilní turistickou krosnu, pakliže se chystáte třeba na týdenní vandr po Krušných horách. To jenom tak na úvod, abyste od téhleté sestavy nečekali něco zázračně inovativního, co nahradí klasické batohy. Tak, přídavné vaky Vapor vychází z batohu Kite, ovšem bez vlastních nosných popruhů. Je potřeba použít základní platformu, nebo chcete nosný systém mainframe, který mám zde, případně carrier frame. Máme zde vaky ve třech objemech. Nejmenší má objem 41 litrů, hmotnost je 3 čtvrtě kilogramu. Střední velikost mám zde, ta má objem 82 litrů a hmotnost je skoro přesně 1 kilogram, samozřejmě bez nosného systému mainframe. A největší má objem 123 litrů, hmotnost je zhruba 1,1 kg. Včetně těchto přepravních vaků, ve kterých se vaky Vapor dodávají. Tak, připojení vaku se uskutečňuje pomocí bočních zipů. V horní části jezdce, respektive táhla, máme plastový háček, který se zahákne zde do mainframeu a zabraňuje tomu, aby se vám sestava zádového systému a vaku rozpadla na zádech během cesty. Nechce se mi to teďka všechno úplně rozdělávat, takže jenom takhle lehce jsem otevřel zip, abyste viděli, že opravdu drží přídavný vak na místě. Tato sestava při zazipování přímo do nosného systému slouží při přesunu do místa táboření. Následně je možné celý vak odzipovat, složit na zem a nechat ležet na místě. A lovec by následně vyrážel do terénu pouze s nosným systémem, který by měl osazený třeba pouzdrem na zbraň anebo nějakým menším batohem, který by měl jinak složený v hlavním vaku. Ve chvíli, kdyby lov byl zdařilý a lovec by měl nějaký úlovek, nechá vak odzipovaný, předsvakne jej do nosného systému pomocí těchto fastexových přezek a zde vznikne dostatek prostoru pro uložení masa z kořisti. Pakliže máme vak do nosného systému zazipovaný, slouží tyto popruhy prostě jako kompresní, případně pomáhají fixovat výbavu nesenou na vnížku vaku. Na vnějšku toho není úplně moc k vidění. Máme zde dvě boční kapsy. Ty jsou konečně u Eberlestocku hluboké a jsou z elastického materiálu. Jak vidíte, není problém dovnitř nacpat spíše menší sekeru. A na druhé straně mám uložený pozorovací monokulár ve vlastním obalu. Dále je zde přední kapsička, která je také tvořená elastickým materiálem. V tuhle chvíli tady mám pouze uložený prázdný obal, transportní obal od vaku, který nicméně můžete použít pro uložení třeba špinavého prádla pro uložení do vaku.
Tak krom toho už tu zbývá jenom několik poutek, která můžete využít jako kotevní body pro uchycení další výstroje a plastový dekroužek. Hlavní materiál vaku je 500 denier nylon v ripstop úpravě, čili stejný materiál, jaký používá Eberlestock na většinu svých batohů. Máme zde horní rolovací víko a dále čelní vstup pomocí dvoucestného zipu. Zip je novější konstrukce. Tady uprostřed nahoře máme kousek látky, který zabraňuje tomu, aby oba jezdce jste přetáhli na jednu nebo na druhou stranu. Vždy se zaseknou takto uprostřed, aby byly rychle po ruce. Geometrie zipu umožňuje jednoduché plynulé otevření jednou rukou. A v horní části je možné místo setkání obou jezdců překrýt touto krycí chlopní, což jednak zabraňuje průniku vody přes tento malý otvor a zároveň můžete schovat táhla jezdců tak, abyste se nezachytili nějakou vegetaci a neotevřeli jste si čelní vstup do batohu. Rolovací víko je zajištěné pomocí dvou Fastexových přezek z popruhy, které jsou délkově nastavitelné a na obou stranách máme vývody pro hadici hydratačního systému. Pro představu o tom, co lze nacpat do této 80-litrové verze vaku, tak přímo na vrchu mám britský spacák do džungle, čili nic extra objemného. Dále zde mám složený britský, no, zmuchlaný britský thermal smog. Vešla se i 24-hodinová potravinová dávka Imre. A to nejobjemnější, co zabírá většinu vaku, je 20-litrový plastový kanistr. Tak, nechtěl jsem, abychom vyndáváním věcí strávili půl hodiny, takže jsem tam dal co nejobjemnější věci, které byly po ruce. Tak, díky rolovacímu víku můžete částečně regulovat celkový objem vaku. Teď použijeme čelní vstup, abychom se podívali, co ještě se uvnitř vaku nachází. Není toho příliš. Přesně to jsou dvě přihrádky na hydratační vložky. Na jedné straně je 3-litrová hydratační vložka od značky Source, na druhé straně 2-litrová vložka. Je možné použít obojí. Samozřejmě 2-litrová tam zapadne z větší části a máme tu poutka s malými Fastexovými přeskami pro zajištění vložek na místě. Uvnitř máme ještě celkem 6 poutek, která můžete použít k provlečení nějaké šňůrky, případně vložení chlopně z GH-čky, tak abyste mohli rozstřenit vnitřní prostor, tak aby těžší věci byly blíže zádům, lehčí věci dále odzad. Střední velikost vaku dám teď na chvíli stranou. Největší vak nebudu rozdělávat, protože vypadá úplně stejně jako střední verze. Co se trochu liší, ale minimálně, je nejmenší verze s objemem 41 litrů. Eberlestock má značení podle objemu v imperialistických jednotkách, konkrétně kriklových palcích, takže tohle je model 2500, střední model je 5000 a největší model je 7500 kriklových palců. Rozhraní v podobě bočních zipů a trojice kompresních popruhů je stejné. Máme zde i vývody pro hadici draťáku na obou stranách, to samé boční kapsy, čelní kapsa. Ovšem u nejmenší verze není horní plnění s rolovacím vstupem. Máme zde pouze čelní vstup, který je
řešen stejně jako u ostatních velikostí. Uvnitř stále přihrádky na hydratační vak. Doufám, že v tuhle chvíli jste získali alespoň nějakou základní představu o tom, jak by měl fungovat tento systém přídavných vaků. Vapor, označky Berlestock, takže díky za pozornost a uvidíme se někdy příště.